Ahoj všichni, já jsem Krištof, jsem Američan, jsem student na Harvardově univerzitě v Cambridgeu, v Massachusettsu, v Americe a samozřejmě rozhodnul jsem nedávno, že bych udělal video v češtině o mém projektu, který jsem udělal v minulém letě. O mně studuju lingvistiku, cizí jazyky, irštinu, češtinu, ruštinu, italštinu, hebruštinu, no a také jiné. Když jsem starší, budu doktorem na denně, tak chtěl bych, že bych udělal video o mém projektu, o kterém píšu právě teď, tak za 2 měsíci z minulým 2 měsíci. Tak jsem byl v Praze a taky v Brně v minulém letě. Byl tazatel a dotazoval jsem rozhovory s nevládními organizacemi o vzdělanosti Romů v České republice po celé České republice. Zjistil jsem velmi důležité informace o podmínkách romské vzdělaní, o speciálních i praktických školách v ČR a také o programech, které pomůžou romským studentům v školách i v jejich životech. Proč mám zájem o vzdělanosti Romů v ČR? Protože moje prababička byla z Plzně, se narodila, ona se narodila v Plzně, byla Romka česká, tak ona psala o podmínkách pro Romy v Čechách v té době. Ty podmínky nebyly dobré a od té doby, když jsem četl o podmínkách Romů, chtěl jsem zjistit více. Proto jsem studoval česky za 3 roky a dotazoval jsem komukoliv bych mohl. Jsem v 4. ročníku na Harvardově univerzitě, tak jsem v 4. ročníku, budu absolvent v příštím červnu. Tak jsem excitovaný o mém projektu a zvěřením mé výsledky v blížší budoucnosti je jenom způsob, jak vzdělanosti podmínky pro Romů změnit. Musíme mluvit o těchto a vykonat programy, aby tyto podmínky změnily. Romové jsou také naše bratři a sestry, tak je moc důležité, abych tyto podmínky abych tyto podmínky viděl. Um,
to je všechno. Budu zkoušet moc prsí, abych udělal další video o mém projektu vyčistění, protože potřebuju použít mou čistinu více často. Chci mluvit česky moc dobře, moc brzy. Tak srdečně věřím, že požimli mou čistinu více často, pak budu mluvit česky moc dobře, moc brzy. Tak čau.